V předchozím díli jsme probrali ukrajinské národní obrození a odpor vůči carství. Dnes se odkloníme od ideologie ukrajinství k politické praktice. Na začátku 20. století byla myšlenka ukrajinské autonomie nebo dokonce nezávislosti široce rozšiřená v řadách ukrajinské inteligence. Pořád ale chyběla politická příležitost takovou myšlenku uskutečnit. V rakousku uhersku již od 60. let 19. století fungovala Říšská rada a od roku 1907 dokonce všeobecné volební právo pro muže. V samoděržavném Rusku byla pod vlivem revoluce v roce 1905 přijata konstituce a založena Duma jako zákonodárný orgán. Parlamentním způsobem, jak známe, není možné dosáhnout žádných větších změn. Rakousko-Uhersko a Rusko stály pevně a nic nenaznačovalo, že by se situace měla změnit. Jenže situace se změnila, a to hodně. V roce 1914 začala válka, která rozvrátí obě tyto monarchie. Východní fronta částečně vedla územím Haliče, což je dnešní západní Ukrajina. Jako první se ve válce ujaly iniciativy Rusové a zabrali téměř celou Halič a dokonce vyhlásili na jejím územím čtyři nové gubernie. Ruské válečné úsilí mělo úspěch na začátku války, ale čím dál tím víc se jejich pozice zhoršovala, jelikož Rusové měli obrovské problémy se zásobováním a výrobou. V roce 1915 Rakouskou Ohersko s pomocí Německa bere téměř celou halič zpět. V roce 1916 naopak Rusové přešli do útoku a provedli Bruselovu ofenzívu, která byla úspěšná, ale nepřinesla žádné strategické výsledky, na konci téhož roku v obou zemích narůstá nespokojenost s válkou a je jen otázkou času, kdy v některé z nich nastane vzpoura. A jak víme, nejslabším článkem v řetězci imperialistické války se stalo Rusko. 8. března 1917 v Rusku začala revoluce, která přivedla k abdikaci Mikuláše II. Abdikace cara neznamenala jen pát monarchie, ale také pát ruského systému jako takového. Všechny etnické menšiny, které byly pod patou carství, začaly požadovat nová práva, autonomii nebo dokonce nezávislost a úplně stejně tento proces probíhal na území Ukrajiny. Kromě prozatímní vlády, která se snažila držet Rusko pohromadě a místních sovětů, rad, které představovaly zájmy proletariátu a vojáků, vznikla také centrální rada, která měla řešit otázku budoucnosti Ukrajiny. 17. března bylo vydáno prohlášení o vzniku Centrální rady, již předsedou se stal významný politický a kulturní činitel Michail Chruščevský. Členové Centrální rady se rozdělili do dvou proudů. Prvním byli samostejnici, kteří požadovali okamžité prohlášení nezávislosti a druhým byli autonomisté, kteří měli méně radikální požadavky. Dále v dubnu 1917 proběhl Všeukrajinský národní kongres, který legitimizoval postavení Centrální rady jako hlavního orgánu ukrajinského národního hnutí. K tomu byla ještě přijata rezoluce, ve které se požadovala národní autonomie pro Ukrajince. Na konci května představitelé rady jednali v Petrohradu s prozatímní vládou, ale jednání nepřineslo žádné výsledky. To přimělo Centrální radu chopit iniciativy a 23. června vydat první univerzál, ve kterém prohlašovala autonomii Ukrajiny vznik generálního sekretariátu Centrální rady jako vlády této autonomie a také vznik ukrajinských vojenských oddílů. Na to prozatímní vláda poslala svoji delegaci do Kijeva v čele s Kerenským. Toto jednání dosáhlo většího úspěchu. Kerenský uznal právo Ukrajinců na autonomii, ale doporučoval odložit tuto otázku na dobu, kdy se sejde ústavodárné schromáždění. Centrální rada o tomto jednání vydala druhý univerzál kde prohlašovala program nabídnutý Kerenským. Autonomie se odkládá na ústavodárné schromáždění. To se naprosto nelíbilo samostejníkům, kteří vyvíjeli tlak na Centrální radu. Tato kompromisní politika neměla dlouhého trvání. Legitimita prozatímní vlády byla čím dál tím menší. K tomu se přidala totální neúspěšná Kerenská ofenzíva a posléze Kornilovský puč, který předurčil pád této vlády. U několik měsíců později, 7. listopadu 1917, proběhla nová socialistická revoluce v Petrohradu. Prozatímní vláda padla. Nová bolševická vláda uznala právo národů na sebeurčení a stejně tak tento princip platil i pro Ukrajinu. Jenže to neznamenalo konec konfliktu. Jak Rusko, tak i Ukrajinu čekala nová válka, a to mezi třídami válka občanská. A první krok v této válce udělali ukrajinští bolševici. O dva dny později, 9. listopadu, Kijevský sovět podpořil revoluci a jmenoval se nejvyšším orgánem moci ve městě. Bolševici však přecenili svoje síly a byli po několika dnech potlačeni. Centrální rada využila svého úspěchu a 20. listopadu vyhlásila vznik Ukrajinské lidové republiky. Zatím v rámci federace s Ruskem. Dále ukrajinská vláda pokračovala ve formování ukrajinské armády a také vytvořila vlastní ukrajinskou frontu s centrálními mocnostmi, Mezitím Sovnárkov, bolševická vláda, se snažil konsolidovat most v Rusku a potlačit kontrarevoluční povstání kozáků na Donu. Pro tuto věc bylo třeba přesunout ruské oddíly. Převést tyto jednotky bylo možné jen přes Ukrajinu a ukrajinská vláda se obávala toho, že by přes jejich území putovaly bolševické oddíly snažila se přesun sabotovat. Sovnarkom vydal 17. prosince ultimátum, ve kterém žádal, nepodporovat povstání kozáků a nesabatovat přesun vojsk z fronty. Ve stejný den v Kijevě se sešel všeukrajinský sjezd sovětů, ve kterém bolševici byli v menšině. Sjezd podpořil centrální radu. Rada po tomto úspěchu nehodlala vyplňovat ultimátum a naopak požádala uznání generálního sekretariátu centrální rady Sovnarkovém. Tímto mezi Sovnarkomem a centrální radou začala válka. Na konci prosince 1917 Rudé oddíly zabrali Charkov a udělali tam svůj vlastní všeukrajinský síst Sovětů, ve kterém prohlásili Ukrajinskou republiku rad. Za celý rok se myšlenka ukrajinské autonomie stala realitou, jenže to nebyl konec. Nyní, po vytvoření sovětské vlády v Charkově, ote se otevřela nová otázka. Bude Ukrajina nezávislou? Bude Ukrajina sovětskou nebo buržázní republikou?